Takže ahoj lidi, tady vás zdravím u mýho definitivně to je blbý slovo, no prostě je úplně první let's play, se kterým teda začínáme hrou World of Tanks, no a no jedeme prostě. Tamhle se to vypadá zajímavě, tak se nás musíme kouknout. Jestli to teda nevypucujou už rovnou. Nic nebylo. No, tak tady se asi nevejdu. Ne. Jo, škody neuhradím. Jenom aby něco. Jo, K1, to si vemu, to by si klidně dal. Otázku je, jestli budu mít na mužce, jo. V tom lese. Jo, Ježička mu pěkně čumí. Jo, dá se, paráda. Co pak jsem mu zničil? Nic. Martinu, tu bych taky mohl sundat na jednu ránu. No jo, kdyby. Stál. A bum. Končíš. No, tak se mi zdá, že asi tady bude rychlovka, jak vymetanou už rychlovku. Jo, K1, taky dobrý. Nabij to, cípni. To je 29, no já nepojedu, tam má ještě plno. Se ani neškrtla. No vlastně jo, škrtla. Myslím, že tady stojí možná jenom tak. No, tak moje zakemperá v lese, moje není vidět zrovna, odkud kdo střílí. Dobrý, tak až vědu na kopec, tak já už ji budu na měřeno. Jo. Asi takhle. No, dobrý. Tak tohle jsem vůbec nečekal, tyjo, 3 zničený. No. Ach, paráda. Tak tohle byla celá rychlovka, no, boudík. Někdy jsou prostě nějaký bitvy, které jsou tahaný jak hlemišť. Rozpadové zničené 3 nebo více vzle v řadě každý jedním výstřelem. No. 12, 640, jo. Takže já teda tady vyzkoumávám na lepší dělo. No, 125 potom 1000, to já to někde vemu, nevím kde ještě. Takže pádně jdeme do další bitvy, samozřejmě nebudeme se zdržovat. Pouštní řeka. No, tak uvidíme. Tak jsme teda tady. Tak jo. Pouštní řeka, doufám, to půjde celá rychlovkou. Tak jo, jdeme na to. Tiger Max. No, kudy, počkat, se to, jo, no prostě dobít vlajko nebo zničit všechno, takže nevím, jakrát tím směrem, pojedem tady. No pojedu asi, ale jo, vemu to normálně takhle tím obloukem, kašlu na to žádný zkracování. O cože bych tam čekal teda spíš, no, větší nepřátelský střed, tak vidím všechny lehký tanky, které míří jedním směrem. Asi budou, no vlastně bude to jedno. Čím dřív líp tam budou spojení, budeme vidět více informací o tom vůbec, kudy nepřátel táhnou, takže to by se určitě hodilo. Tak uvidíme. Jinak tam, jo, left, away. Ne, tam vidím potom ještě jaké tanky tam a stíhač a přede mnou K1S. No jo, to se dá jednoduše zničit, když se dá dobře zamířit, teda, no, samozřejmě. Musí dobře jít na namířenou, potom už to je jednoduchý. To vystřelit, no a bude se čekat akorát. Tamhle Tiger, K1, přímo přede mnou, ne, bokem. Target down. Tak já rychle radši zalezu do těch budov, protože tady ten Tiger mi, jak vidím, mi jednu nabral už. A mě něco měl jeden život, nevím co přesně.
z toho vůbec bylo už, no nevím, je z toho už jenom hromadka z šrotu. No, tam je ještě budova, aha. A jestli je 4, tak se mi zdá, že asi tady moc dlouho nevydržím. Ještě zatracené listí. Co to je, jsou nějaký ty palmičky, co se někdo zasadil asi. Jo, ne, nějaký, nevím co to je. Dá se to smutné, nedá se to přejít. Aspoň jsem si nevím, to přestane překážet ve výhledu. Ajaj, je strojka, to není moc dobrý pocit zrovna. Váž, když je to... Sakra. Tak to je ještě horší, než jsem čekal. On mi to ještě sundá tyho Artina. Ajaj, není moc dobrý. Ten Black Prince, kdyby... Ne, tak ne. Ten bude určitě za kopcem. No jo, a historiku mít za zadkem to ještě nechci. To ne, to ne. To nepřichází k úvahu, nějak se z toho musím vymotat. No tohle byl zase, nevím koho. Tak asi půjdeme. Sakra, on je tady. Sakra, on to může mířit. A je lagy, no to jsem zrovna... Jo, dobrý, aspoň že ty lagy přistaly. Sakra. Jak mám radši kávedovku, tak vidím, jak je rychlejší než já. Určitě. No, KV3, můj příbuzný, se bývá než má. Jo, on má to lepší dělo. Tak ten za ním. Aspoň si můžeme zkouknout vůbec, jestli tu má nějaký damage. Jo, motor má taky lepší, úplně na maximum, jak vidím. To by se mi taky jezdilo, tyjo. No, mám ještě horší dělo, horší motor. No, co má na maximum. Běž, podvozek. No, aspoň to je kopec, že jedu z kopce. Jak tomhle vidím? Jo, to je ten francouzský stíhač. Jak uvidíme, doufám, že to bude rychlovka. Ma ne? Myslím, že nemá počkat. A nevím, to dělo, jasně. Jo, má to dělo. Má to 8 díl. Je, to je 29. Taky vypadá divně. Ale, že by dostal už... Jo, tak to si... škoda vedle. Aspoň pár vteřek jsem měl počkat, než zamíří. Ale nejezdí dál. Dobrý. Co to je? Jo, KV1, no tak to půjde rychlovkou. Dole. Jo, tak to bych... Jo, jak Panther, to bych mu taky mohl nějaký damage udělat. Až vyjede. Ježiš, yes, to mi chybělo. Nazdar. To máš na uvítanou. Jestli chceš ještě něco sebou, tak ještě vylez. Počkej tam chvilku. Sakra, tohle byla Artina. Aj, tohle míří na mě. Nebo možná tu KV2, ale no riskovat to nebudu, tam stát už radši nebudu moc dlouho. Eď. Dobrý. Tiger P, Black Prince, au. No. Uvidíme. Asi tu poněkud převážně početně víc, tak doufám, že vyhni s tím dělem, nechci ti do něho našít, ještě mi tu udělat damage, ne, to je. Já nevím, jestli se vůbec taky dělo. Já podle mě. No, určitě to testovat nebudu. Jo, tak teď si počkáme, až ten Tiger P vyleze. Tak to asi nevyleze. No, nebude čekat, než...
Aj, škoda. Ty harante. Vylez ještě jednou, počkej, ještě pár vteřinek. Ne, ještě nalez. Ty harante, jestli mi jednu natáhneš, tak já ti taky natáhnu. Jo, díky. Tohle se asi bude dobrý. Ještě se otočil krát. Ne, Tigr 310 HP, to bych sakra. Už zase bude provokovat. No, to jsem to už řekl. Já na toho Tigra doufám, že mu dám ten plný dýmíč. To je mi jedno, hlavně, že já jsem dám. Sakra, on ujede. To si? Jo, tak já už jdu pryč. No, tak to byla pěkná blbost. Jsem asi podcenil moc. Takže tímto se s váma loučím. A do dalšího let's play, doufám, že jo. Když tak jo, nějaký ten like, jo, budu i rád za odběr, samozřejmě. Jo, pát nahoru dolů, samozřejmě klasika. Takže zatím.